Karolínka nám udělá s Markétkou pár ksichtíků. Musíte se koukat na mě, že jo? Ty podíváš tu Rýko, si podíváš. A teď nám každá z vás zaspívá. Jingle. Zvlášť? Ty tě zpívám jednoho na druhý. Jingle bells. No dobře, já to vzdávám, dobře, stačí. Ne, já mám Jingle bells strong, ale umím jenom dva první Dobře, řádky. tak dělej. Jingle, ne, jak je tam? Jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Jingle bells. Jo! No, dobře, stačí to. A teď Markéta, Karolína teda. Tak Markéta může slova, že já to teď se nechám. Dělej. Jingle bells, jingle bells. Káka, ještě zavést, nebo počkej, kozáčka, počkej, jak se to tanci? Dobře, to by asi stačilo, ne? No jo, už ti prdela